za ní kůži. Saxáno, kouzel je víc než dost. Saxáno, komu dech se z nich úží. Saxáno, měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan admirál nebo král. Ven pokosový, pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej psovi, co byl a byl sám opodál. Zapsáno, kniha kvázaný v kůži. Zapsáno, kouzel je víc než dost. Zapsáno, komu dech se z nich úží. Saxáno, měl by si říct už dost. Se chvíli tiše a pak hledej spíše, kde veršem se píše, že tát bude sníh, loňský sníh. Najdeš tam psáno, jak změnit noc v ráno, jak zaklít nev ano a pláč nocí zlých, změnit smích. Saxáno, kniha kvázaný v kůži. Zapsáno, kouzel je na tisíc. Saxáno, v jedné jediné růži. Saxáno, kouzel je mnohem víc. Saxáno, kniha kvázaný v kůži. Saxáno, kouzel je na tisíc. Saxáno, v jedné jediné růži. Saxáno, kouzel je mnohem víc. Saxáno, kniha kvázaný v kůži. Saxáno, kouzel je na tisíc. Saxáno, v jedné jediné růži. Saxáno. Dělej, za chvíli zvoní. Konference se blíží. Vyzkouším si vás. Co je to tam vzadu? Ty jsi jí dala tahák. Prosím, ano. Saxáno, vstaň! Aha. Proměna živé bytosti v neživou a naopak. Tak ty chceš podvádět. K tabuli! Předvedeš nám proměnu v krkavce. Nenapovídat! Tak víš to nebo ne? Tak jsem po... Vederex. Rebeke Plex. No prosím, to jsem si mohla myslet. Ona vůbec netuší, jak vypadá krkavec. Máš jasně zvonit? Přineste mi z kabinetu krkavce. Prosím, já už vím. No? Dek jsem po... Krumplex.
to paní učitelko, tyhle ty krávovy jsme se vždycky dělávali ve škole v přírodě. Takhle to vypadá, když se někdo místo učení pláká. Píši ti další pětku. Můj notes. Saxano, Saxano. Využila situace. Takový baziliškové nebo vlkodlaci by byli celý šťastní, kdyby mohli studovat. A ty si toho nevážíš? Ne. Ne, ale milé dítě, funkce čarodějnice je velmi zodpovědná. Přivolat krupobytí, uhranou dobytek, to není jen tak? Jak by mohla uhranou dobytek, když si plete krávu s krkavcem? Vidíš, vidíš. A co budeš dělat, až přijdou důležitější problémy? Krmení dětí, usazování na lopatu, pečení a tak dále a tak dále. V tomhle oboru je škola nezbytná. Mě to nebaví. Tak. A kde je tvůj otec? Netopír. Ať přiletí zítra ráno do školy. On prosím ráno spí. Pravda, pravda. Tak někoho požádej, aby u vás doma vyřídil, že budeš 300 let po škole. Prostě to je samá síra. To je jejich věčných kouzel. Aspoň se nenudíte. Děvenko, 300 let je 300 let. To kupříklad u lidí obnáší takových 9 generací. Vy jste byl někdy u lidí? No jo, no to už ale dávno. Já fil krev jednou velkostatkáři. Já. A už je to. A jaký to tam je? Jako tam, co se lidí týče, to bych řekl, že jsou pořádně praštění. Praštění? Jo, praštění, ale pořádně povídá. Takový příklad, on někde něco ukradne. A teď ne, aby se stal neviditelným, nebo aby se proměnil v mrkev. Ne, on zůstane tak, jak je. Až ho chytí. Blbečci. Ale proč? No, oni to neovládají. Jsou 100 let za opicama. Tam se neučí ve škole čarovat. A jak jste se tam dostal? No, na to je nějaký takový fígl právě v těchto knihách. A proč se na to ptáš? A to máš času dost, to se budeš učit až v 83. ročníku. Mám tady sedět jen tak? Naučila bych se něco dopředu. No to jo, to je správně. Já myslím, že je to dokonce právě tak. Lidský svět, to máme L, K, L, ano, tady je to. Do světa lidí pronikáme 5 způsoby v podobě myši, žáby, ovce, vrány nebo sovy. Tyto proměny umožňují pobyt ve světě lidí po dobu 44 hodin. No tu máš, můžeš si to přečíst. Podoba sovy vyžaduje křížení rukou ve výši očí, doprovázené odříkáním zaklínadla. Detereme. Říkej to nahlas. Xidravoplex, PBT. Ty povídám dost. Mixavoplex. No nazdar. No to je pěkná věc. Pane řediteli, tohle ona musela udělat schválně. Víte, co se může stát? Takové trdlo. No? Za 44 hodin se ale přece stejně vrátí, ne? A co kdyby vypila odvar z babského ucha? To by se pak nevrátila nikdy. No vidíte, na to jsem zapomněl. Půjdete za ní a budete jí hlídat. A jestli něco provede, tak se raději nevracejte. A odešla odtud jako co? Jako ovce nebo jako žába? Jako sova. Pane řediteli,
Pane řediteli! Co uděláme s tou sovou? Přijítla sama. Není na ní žádný doklad. Vůbec nic. Kouká trochu vyjeveně. Je to mládě. Nechcete jí dát Honzovi? To by se hodilo. Zítra má narozeniny. Ta má ale kukadla. Ahoj, tati. Co to máš? Zvaž to. Co je to? Uvidíš. Jdu zatím proklet. Zas už něco. Jakoby nestačil ten zvěřinec, co už máme. Počkej, až uvidíš, co to je. Chci písek, hymnu, aleluja, fix, laudon. Tak co jí říkáš? Přines jí sem, dáme jí do klece. Do klece? To ne. Tak dělej. Dexempo Federex. To kůře tam bylo taky. No co koukáš, kde je ta sova? Ty neumíš mluvit? Ne. Ta sova tam nebyla? Ne. Tak to ten Bauer pořádně zvoral. Jindřichu, je tady nějaká slípka? Já vím, já už jdu. Co s ním budeme dělat, Jindřichu? Udělám ho zítra na paprice. Ne, to ne. Tak už se zabíjet nebude. Co blázníš? Nejsme vegetariáni. Nesmíš tu lásku ke zvířatům tak přehánět. A co, když to není kuře? A co to teda je? Datel? Tati, já myslím, že to je nějaká holka. Jiníčku. Kamaráde. To je strašné. On si tam s tím kuřetem povídá. No a tak jsem si řekla, než 300 let po škole to radši uteču. Ale teď si říkala, že za 44 hodin musíš stejně zpátky. Jo, už za 38. 6 hodin jsem ztratila jako sova. No ale co potom? To je fuk. Nějak to dopadne. Tiše, prosím tě. Byl bys toho průšvih. Co je to průšvih? Takhle to bude lepší. Co je to? Trandia. Tedy tranzistorák, ty to neznáš? Vy tady ale máte věci. Honzíčku, mesutičku. Okamžik, mami. Dexempo. Dexempo. Tak hernaj, buď kuře. Dexempo. Krumpex. Honzičku, můžu dál. Vezmeš si prášně. Sem nikdo nesmí. Ty se bojíš, že ti vezmeme to kuřátko, víš? Strašně tam funí. Funí? To znamená, že zuří. To je pravda. Když člověk zuří, tak funí. Já se zítra promluvím s psychiatrem. Dobrý den, mohla bych si půjčit trochu octa. Jistě, paní učitelko. Děkuji. Co Napoleon? Manžel ho zrovna opravuje. Už se Honza pochlubil s tou matematikou? Už zás. Já nevím, co ten kluk má v hlavě. Kuřata. Takhle přece nemůžeš zůstat. Ani bys neprošla dveřma. A kdo tě bude krmit? Co pak se nedokážeš proměnit v něco rozumnějšího? Tak Hergot, vzpomeň si na to zaklínadlo. Ve třídě nemá drůbež co dělat. Třída je pro žáky. Proměň se v žáka, bude to lepší. Co říkáš? Nic. Tak
nikdo tady nemá kuře nebo slepici? Tak Hergot, udělej něco. Co říká? A dej mi pokoj. Co takhle bláha? Ty jsi nová žákyně? Ano. Jak se jmenuješ? Saxana. A dál? Ty nemáš příjmení? Kdo je tvůj otec? Netopír. Nech si ty vtipy. Jmenuje se Kudláčková. Z Plzně. Musím tě zapřet. V Plzni musí být na školách zajímavé poměry. Kde máš to kuře? Žádné nemám. Vyzkouším si vás opakování. Fuj, to jsem se lekla. Co je to tady za smrad? Pardon. Paní kolegyně, já hledám dívku jménem Saxana. Neznám. No, ona je teď třeba jako sova nebo jako kuře. Kuře? To pípalo teďka v devítce. Byla byste tak laskavá, já bych s ní potřeboval velmi nutně mluvit. Nějaká Saxana tady má návštěvu. Je to prý děvče nebo kuře? Děkuji. Prosím. Ty jsi mi vyvedla pěknou věc. Oni mě sem poslali, abych tě hlídal. Tak žádné vylomeniny. Rozumíš? Hlavně si dej pozor, aby si se nenapila odvaru z babského ucha. Víš? Aby ses nemohla nikdy vrátit. Teď plav. Mně se u vás, paní kolegyně, líbí, že používáte, řekl bych, pokrokovou techniku. To my u nás děláme všechno ručně. Kde u vás? To je služební tajemství. Mezi hmyzožravce počítáme dále krtka. Poslyš? Nemohl bys mi někde sehnat babský ucho? Cože? Babský ucho? Co blázníš? To se přece nedá sehnat. Musí se to sehnat. Když to seženu, tak tady můžu zůstat. Chápeš? Tak dost! Kudláčková, vezmi si svoje věci a pojď si sednout tady vedle Rouska. S sebou nemá žádné učení? Ona má, prosím, věci ještě v Plzni. Nemluv pořád, za ní není přece němá. Sedni si. Těbu. Jak se to chováš, Rousku? On ti spadne hřebínek, až přijde pan ředitel. Ten Napoleon ti přijde draho. Moc se nepošklepuj a pojď k tabuli. Jmenuj mi hlodavce. Hlodavec lesní. A hlodavec vodní, čili želva. No, tak hlodavec... si můžeš sednout. To je čtvrtá pětka. Vidím, že v tom máte zmatek. Napíšeme si to. Hlodavci jsou ti to. Baba jedna. Králík domácí. To je baba. Jo. Králík divoký. Mohl bys mi opatřit její ucho. Její co? Ucho. Zajíc. Když mi ho seženeš, udělám pro tebe, co bude štít. Ondatra? Jo. Pošlo ní dáme ten notes. Řeček? Dobře. Myš? Potkan? Beberka? Sisel? Svišť? A bobr. A teď znaky. Hlodavci mají hlodavý chrup, který je charakteristickým znakem pro celou čeleď. To snad není možný. A proč by to nebylo možné? Hlodavý chrup vypadá asi takto.
To jsou hlodáky. Škoda, v kabinetě mám všechno, jenom hlodavý chrup mě chybí. Chtěla jsem vám ho ukázat. To mě mrzí. Ale... Hele, páni, viděla jsi zoubky? To jsou klaváky. Dále. Posaďte se. Co se vám to stalo, paní kolegyně? Opakujeme hlodavce a najednou pálí. Názorná pomůcka. Výborně. Dovolíte? Rousek, Bujnoch a Dámek. Ve 2 hodiny se dostavíte do zborovny. Bude se projednávat hanebné poškození pomníku císaře Napoleona, který kdysi, jak známo, v našem městě přenocoval. Vaše potrestání bude oznámeno rodičům. Sedněte si. Rodičům. Saxano. Nemám čas. Oni mi slíbili to ucho. Neblázní. Ty jsi říkal, že to nejde. A oni říkají, že to jde. Podplav, pospícháme. Až budu mít to ucho, tak přijdu. Vicky, pojď sem. Slyšel jsem zase pěkný věci. Je to pravda? Prosím tě, to je kec. Nějaký lidi se namaskovali, aby vypadali stejně jako my. Včera jsme u té sochy vůbec nebyli, že ne? Buď ujištěný, kamaráde, že já se pravdu dovím. Ale pro všechny případy. Dneska odpoledne ani na krok a učit se. Prosím tě, kdo je to ta holka? Kudláčková. Kudláčková. My máme teď doučovací kroužek. Jen aby. Ne, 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 to už se nevrátí, už se pohádí. Nech toho, nemáme na to nervy. Jak to, že to hraje? Nezdržu, za půl hodiny konference a musíme v okre vymyslet, co uděláme. Ten for s tou rukou je výborný. A co s tím? Budou mi taky jiný fory, vy. Co kdyby zrušila školu? Zvedla bys to? A co z toho? Učilo by se někde jinde a ta konference by byla zítra. To je fakt. Tak jdeš jíst nebo ne? Nebudu toho králíka ohřívat věčně. Nemám čas. Aspoň neubyde. Králík. Každý den králík. Teta je krade přes počkolnici, aby ušetřila. Počkej. A co kdyby proměnila kantory třeba v králíky? Dovedla bys to? Páni. To je jasný, když je čarodejnice, tak dovede všechno. No jasně. Dáme pak školnici do králíkárny a po vtáka. Šlo by to? A co bude s tím uchem? Jo, to dostaneš ještě dneska odpoledne. Stárný. A čí bude to ucho? To je ty. Nejsou to zuby moudrosti? Moudrosti. Podívejte se, jak vypadám. Nemáte v rodině nějakou veverku? Prosím vás, nechte toho. Hlavně, že to slouží při vyučování. A postavte někdo na kávu, ano? Paní kolegyně, už zase, dejte to spravit. A co to vlastně pořád pijete, pane řediteli? A to je znamenitá věc, to víte, astma. Odvar z šalvy je přeslenité. No tez. Zavolíte mi ty tři, ano, a jdou sem. Jděte a slušně zaklepejte. Počítej do 20 a pak tam vpadni.
dvě, tři, čtyři. No fakticky, my jsme to nemohli bejt. My jsme včera hlídali mladší sourozenci. No jo, vy na to vypadáte. Ostatně zástupce kulturní komise, pan Bláha, nám řekne přesně, jak to bylo. A už je tady, pardon. Dále! Co si přeješ? Dexempo. Prosím. Dexempo. Dexempo, kde je to? Podívejte se, jak vypadá. To je ta nová z 9. A Kudláčková, odejdi, tady nemáš co dělat. Dexempo. Multo. Vypadá to, pane řediteli, že není zcela při smyslech. Pane kolego, vyveďte. Dělej! Co si to dovolíš? Rousku popáhnět pana učitele a ještě mu tykat? Krucifix, dělej, už jich dávno měli být králici. Cože? Z nás? Králíci? Dexempo, multo, šumpoplex. Jsou z nich králíci. Prý? Jak to? Ona je proměnila v králíky? Jak je to možný? Normálně. A co čekáš, proměň ho? Proměň ho, než udělá nějakou blbost. Bezpečnost? Tady Bláha. Ano, zoologická zahrada. Ano, děle. Bláha, ředitel. Ne, tady není zoologická zahrada, já jsem se tady... Dexempo, multo šumpoplex. Proč tu není zoologická? Hala, ředitel. Tohle to tu nenecháme. Bylo by to podezřelé. Když jsme je chytili ve škole, tak čí by byli? Ale já přece mám 21 králíku. Totiž 20. Včera mi zase někdo jednoho ukradl. No vidíte, kradou vám je a vy byste je nechtěla. Zadarmo. Ale co, když je někdo pozná? Ale nepozná. Jak to, že ne? Jsou celý bílý a jeden jako druhej. Cyrilos Buxanto. Ale teď nejsou celý bílý. Páni, takovou odrůdu jsem v životě neviděla. To se ti teda povedlo. Tak je tam dejte, to jsem blázen. To se vám tedy povedlo? No jo, ale už nám to Olga končí, ještě 19 hodin. Potom tráda. A co když ne? Dobrý den, paní učitelko. Den. Konference prý se nekonala. Ale ano, konala. Totiž nekonala. Vlastně konala, ale abyste rozuměli, pak se nekonala. Všichni někam zmizeli. Zmizeli? To se dějí věci. Naše Káťa například říkala, že máte ve třídě nějakou saxofonu, která prý schání lidské ucho. No, ona je zřejmě to. Řekla bych, že máte pravdu. Vypadá tak excentricky. Pardon. Tak, a teď to ucho. Slíbili jste mi ho? Okamžitě ticho. Nebo poletíte. Kde je Miky? S tatínkem, máme tu na něj počkat. Mm-hmm. Tak jí to řekněte. Co mi máte říct? Ale nic, ona blbne. To není pravda. Slíbili mi to.
Ale co? No vaše ucho. Potřebuju se ho vyvařit. On tě přejde, humor, děvenko. A oč si řeknu, koho se Miky vodí. To myslíte vážně, že mi to ucho neseženete? Jsi doopravdy tak pitomá. Ale teď se mě přece proměnila v králíky. No právě. Ty se za pár hodin vypaříš a nikdo se nic nedozví. To bysme museli být leda padlí na hlavu, aby jsme ti něco schánili, ty náno. Jenom bréč, uleví se ti. Jste horší než baziliškové. Jste hnusný. U nás se obludy aspoň chovají jako obludy. Ahoj, obludo. Ani mě nenapadne, abych tady zůstávala. Je to tady horší než u nás. No vidíš, to je řeč. Ale než zmizím, tak všechno řeknu Honzovi. Tak to teda ne. S tím nepočítaj. Je to blbý, chtějí nás dát do plepšovny. Kde Saxana? Kumbále. Začala vyvádět tak směj kapánek. Teď ji budeme potřebovat. Saxánko. Je pryč. Víte, co jste? Co když se proměnila v myš? Teď už všechno třeba vykládá Honzovi. Neblázni, myš tak rychle neběhá. Pojedeme taxíkem. A do bytu se dostaneme. Co já vím. Provírala jsem zrovna hlodavce a najednou tohle. To jsi měla štěstí, Mařenko. Jak to? To jsi měla veliký štěstí. Představ si, že bys probírala zrovna nosorožce. To bys měla místo nosu věšák. Od rána si připadám jako v blázinci. Uklidni se. Jsi doma? Už se ti nemůže nic stát. Domov je ohlázat klidu. Co se to děje? Jach, moje hlava. Pouku Vláčková, co to má znamenat? To je to. Já! Noha. Karle. Napoleon. Holka nešťastná, já tě snad uškrtím. Člověk si s tím hraje. No! Já mám zlomenou nohu. To nám ještě scházelo. Tak se zdvění do soku, nevidí, že podpírá manžela. Tak dozvím se, kde se to vzala ta holka. Na koštěti. Teď už začínám něco schápat, Kudláčková. Ale co tady vlastně chce? Staň a řekni, co tady děláš. Já nerada. Nemohla jsem řídit. Já chtěla vedle k Bláhu. Nemohla byste mi to rozvázat. Kde pak? Rošťáky nevozím. Nehrajte si, nebo vás proměníme v králíka. Dexempo. Multo. Šuplex. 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 Jděte do háje, pořeši. Co když vleze do té králíkárny lasička? Když já si nemůžu vzpomenout, jak se to říká. To bolí. Odvezu tě na rentgen. A ty
ty tady zůstaň a vzpomínej si. Musíš si vzpomenout, jsou to otcové rodin. Jaký jsou ty králíci černí nebo bílí? Pruhovaný. Kde se tu bereš? Od pešku. Myslím, že bys měla jít za Mikim. A nezdržuj, chceme jít s tátou do bijáku. Co to biják, to nevím. Ale s tátou asi nikam nepůjdeš. On je totiž králík. Cože je táta? No králík. Javorský keprle. A kolega Mařík. Jen klid, kolegové. Proč ti tolik vadí, že je tvůj tatínek králík? Můj otec je netopír, na to si zvykneš. Když ty se na všechno díváš úplně jinak. No, hrál jsi s tebou někdy ten tvůj netopír? Vysvětloval ti někdy, co to je třeba vzducholoď? On ve dne spí, protože v noci lítá. No prosím, ve dne spí a v noci někde lítá. U někoho to je jedno, jestli má tátu nebo netopíra. Ale i když mi jde táta občas na nervy, tak je fajn. A mám ho rád. Co je to? Co? To mít rád. My jsme to nebrali. No, to je pak těžké. Podívej se, vidíš tenhle hrneček a tenhle talířek? Bez toho talířku by byl ten hrneček opuštěný. Proto se o něj bojí. A kdyby s tím talířkem někdo něco provedl, tak to tomu hrnečku nemůže být jedno. Protože mají být pohromadě. Už to chápeš? Jo. Ty se o tatínka bojíš. No samozřejmě. Co kdyby ho paní Vondráčková klepla? Tak to je mít rád. To bych chtěla poznat. U nás nic takového nemáme, my tak nejvíš někoho uhranout. Tak jdeme. Kam? No pro toho králíka. Musíme na ní mírně, aby se nenaštvala. A co se ní až jí trpnem? Neboj, mám plán. To je Miky s klukama. Schovej se. Alkohol. Co tady chcete? Kde jste vzali klíče? Kde je Saxana? Jak to mám vědět? My už to s tebe vytlučem. Jsem prohledá. Ta holka tu není. Co budeme dělat? Mlátí to tak dlouho, dokud neřekne, kde je. Jo! Tak řekneš, kde je? Hotel Exfade. Hele. Ahoj, Saxano. Teď
vás udělám tohle. Hokare, to! No neblázni, proč bys to dělala? Hledali jsme tě, máme pro tebe to ucho. Nebo už ho nepotřebuješ? Kluci něco naznačovali, že už tady nechceš být? Já jsem si to rozmyslela. Já bych totiž chtěla poznat, co je toto mít rád. Jo tak, no to jsi se rozhodla správně. No, mít rád, to je moc krásná věc. To stojí za to tady zůstat. A kde máte to ucho? Tom, kam ti dovedeme, mají uši, kolik bude štít. Dej mi tu hlavu a to ostatní taky. Řekla jsem to ostatní taky. Nevíš, kde to je? Jestli chceš to ucho, tak si musíme pospíšit. Dobře, najdu si ho potom. Paní učitelko, já pracuji s králíkama už 20 let. Ty zuby potřebujou obrušovat, jinak je máte za týden takhle dlouhý. Co pak nejím? Vy potřebujete hlodat a hlodat. Hlodejte si. Ručíte mi za ně, pane vedoucí. Je to jen na pár dnů. Javorský Mašek, Koutna. Prosím. To nic, dala jsem jenom taková jména. To je nějaká cizí rasa, že? Ano, věnujte jim, prosím vás, mimořádnou péči. Jo, budeme jim přes paní učíst pohádky. Raději klasiky. Tady ti daj, co budeš štít, řekneš nohu, daj ti nohu. Tak jdeme. Jděte napřed, za chvíli jsem doma. Tady počkej, jo? Dobrý den, pane doktore. Pořádku, ale horší je to s hlavou. Pořád mám pocit, že vidím nějaký nesmysly. Co tady vlastně děláš? Jdu si pro to ucho. Sem? Dobře, že jsi přivedl, je vidět, že nejsi tak zlý, když ti jde o své spolužačky. Co je vám? Přepracovaná, že? Tu Kudláčkovou budeme muset hospitalizovat. Vypadá to na vážnější poruchu. Zavolejte jí, sestro. Kudláčková. Dobrý den. Tak ty prý scháníš nějaký starší ucho, jo? Ano. Kdyby ho nesehnala, tak bych tady nemohla zůstat. A to víš, že tady zůstaneš. Počkáš si hezky na to ouško. Ale to nesmí moc dlouho trvat, jinak se zítra ráno proměním v sovu a zmizím. Aha, no jo, to jistě. To... Sestra tě teď odvede do pokoje, víš? Vy jste moje sestra. To je váš tatínek taky netopír, že? Tohle je Kudláčková. Těší mě. Já jsem švagrová děda vševěda. Vážně? Já jsem původně čarodějnice. Na? Taky čekáte na ucho? Ne, já čekám na Krištofa Kolumba. No, vidím, že si budete dobře rozumět. Kde je Klika? Není. Aby nikdo neutel. Hej, jenže oni zapomněli, že Kolumbus přijede lodí. Vodem, vodem. Oni nás tady zavřeli. Hm. Není tady někde koště? Ne. Ale dají se tady hrát kuličky. Jestli máš důlek, můžeme si zahrát. Já to měl hezky. Nesahat!
Zarache beteme valo ketax. To jsem ráda, že se to povedlo. Honzo, musíš mi poradit. Co se stalo? Kde mám ruce a nohy? Tak se mi zdá, že dostaneme všichni svědací kazajku. Nazar. Ha. To už pospícháte na podstavec, ale ten nos není. V nemocnici, u psychiatra. Takovej nesmysl. To ucho už asi neseženu. No jo, ty zmizíš, ale co ty králíci? A co mám dělat? To bych musela mít tu knihu. Tarzana jeho družka. To je moc krásná kniha. Prosím vás, dejte nám pokoj. Už. Tak jakou knihu? Lexikon kouze. Tam to všechno je. A kde je ten lexikon? U nás. Tak ho přines. A jak bych se tam dostala? Autobusem. Byla byste tak laskavá, nevšímala si nás. Co je to? Krištof Kolumbus. Přijíždí po kouskách. Prosil jsem vás, abyste si nás nevšímala. Ono to mluví! Jste prostě přepracovaná. Já v takovém případě vidím ovce. Nebo krávy. Ale, pane doktore Pálava mluví. Je to mladý Bláha? No, nastar. Ale uklidni se, hofu, jako lékař přece vím, co je možné a co ne. Pálava mluvila s tou Kudláčkovou. Ježišmarja. No a? Co? Aha, no tak se na to budeme podívat. Sedí. Jo. To jsem blázen. A pojď už, než někdo přijde. Kam to? Padni hlout. Udělej něco. Tak jsem po Krumplex. Tohle je aspoň poctivý blázinec. Vidíte, krávy? Jsem taky přepracovaný, to je normální. Kde je Saxena? Že ty seš Krištof Kolumbus. Kde máš loď? No vidíte, sestro, tahle hlava přece nemohla nikdy mluvit. Tak jako ty krávy neexistují. Já rozum. Tady to přece není tak špatný. Poslední, proč si chceš vrátit už teď? Mě to tu nebaví. Dobře, ale v tom případě věří panu řediteli, že já se vrátím až ráno. Já totiž slíbil paní Vondráčkovi, že jí pomůžu s prádlem. Ona má pračku. Podívej. Tak říkáte krbem nebo studnou? Krbem studnou.
Děkuju. Tamhle jsou. Kde jsou? Asi spadli dovnitř. Tak je to v suchu. Spíš mokrus. Přidáme tam králíky a hotovo. Představte si, že mi ty kruhany někdo ukradl. Co? No to víte, oni lidi kradou. A zrovna takový, jaký nikdo ne. Já bych brečela. No tak, no, paní Vondráčková. Teď je to moje jediná radost. Rozluch Santa. Paní Vondráčková, my si jdem pro ty králíky. Ty pruhovaný mi někdo ukradl. Co nám to vykládáte, prosím vás? Pro pana Jána. Tak nám je dejte. Ale, co je daný, to je daný. Jsou moja basta. Tak si je vezmem sami. Mládenci, jděte si hezky po svých. Nebo se rozčílím. Nepleť se do toho, dětku. Dobře. Když si o to koleduješ. Uksa na pruksa. Počkejte, tohle se vám nevyplatí. Nebyl mě nedráždil. Myslím, že se pánové jde tak doma neukážou. Vy ale umíte věci. Dobrý večer, paní Bláhová. Pan Bláhová vám vzkazuje, že nás máte někam uložit. Uložit? A proč? Pan Bláha vám to prý vysvětlí zítra. A abyste nám věřila, posílá vám svoje klíče. To jsem blázen. Slyšela jsi to, babi? A Honzíček je s ním? Honza spadl do studny, ale my jsme ho vytáhli, nic se mu nestalo. A vy jste se přitom zranili. Pojďte, pojďte, já vám to ošetřím. Ne, to je jenom taková maličkost. Stateční hoši. To jsou Hejkalové. Mají hlavní předmět. Pojď. Pozor. Já mu zatopím. On si myslí, že když má tatínka desetihlavým drakem, že se nemusí učit. No to mě neznamená. To je náš učitel zmenšování. Je moc hodnej. Zase nic neumíš. Já nevím, na co se spoléháš. Myslíš si, že tě políbí nějaký princ a že se změníš princeznu? Sedni si. Dále. Co si přejete, princi? Pan profesor Bajaja se dává poroučet a prosí, jestli byste mu mohla na chvíli půjčit lexikon kouzel. Ovšem, ovšem. Vyřiďte srdečné pozdravení. Děkuju. Děkuju. Na místa. Není to tak lehké stát se princeznou. Radím vám dobře. Učte se. Haxikola. Tabuli.
Tak samo, ty už jsi zpátky? Ze které jsi třídy? Z 9A. Z 9A, jak to, že tě neznám. A jak jsi se to oblékl? Dělej. Co tam máte? Lexikon! Drž ho! No! Hopla! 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 Au! Co se to vydrž! Pohuje? Už to bude! Kolego bystrozraky, kolego dlouhý, ke mně! Poplach! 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 Co se děje, pane řediteli? Poplach! Už to mám, pojď ke mně! Nexamoplex! Neumíte se v takových situacích chovat! Já umím jenom hrnečku vás! Zavedu povinně judo! Zase tady máme o dvě sovy víc? Harko, kde se to bere? Kolik je hodin? Půl osmi. Dejte do nějakého pytle, zastavím se u Bláhu. Podívám se, co je s ředitelem, jindy tu už dávno je. Hoši, vstávat! Přijdete pozdě do školy. Ještě chvíli. Andulko! Andulko, pojď sem! Co je? Stalo se něco? To má z té studny. Bude to nějaký nádor z infekce. Dobrý den, paní Bláhová. Dobrý den. Je pan ředitel. Chlapče, nešťastná, budou tě muset kupírovat. Ale manžel přece spal v zoologické s Honzíkem. Vyloučeno, to by musel vědět. Dobré jítro. Dobré. Koukám, že máte nosležníky. No. Na, rozvaž to. Ty máš šikovnější prsty. No. Co se mu stalo? No to má z té studně, jak u vás vytahoval Honzíka. Ze studně? No tak kde je tedy manžel a kde je Honzík? Ty písek jim laleluja fix laudon. Andulko, podívej se. Honzíku? A hele, tak tady jste. Honzo Lexikon. Velorex. Co to má znamenat? Myslíte tohle? To je lexikon všech kouzel. Teď uděláme tamhle z těch kluků karbanátky a pak... Rychle za mnou, pryč! Ukrad lexikon! Vrať to, slyšíš? Tak Honzo! Zamkli nás! Už se zase něco děje! Co můžeme dělat? Tak prosím tebe, říkáš králíci a Napoleon? Já tomu stejně nerozumím, tak jak to vlastně bylo? A my prosím tě nezdržuj, Saxana v 9 zmizí, my to musíme všechno stihnout. Já ti pak všechno vysvětlím. Koště. A kde je Koště? Je tam. Ale nač Koště? Já přece uklízela. To tady máte po ránu vždycky tak veselo? Sem budu chodit. Pojistky, to je moje slabá stránka. Honzo. Mami, běž do králíkárny a nakrm tátu. Ještě nesnídal. Ty mu to dovolíš, Andulko? Je to ve vašem zájmu, pan Bláha přece... To jsem blázen. Měl si vzít šálu, ještě se nastydne. Já
přece nepojedeme v takový herce. Změníme si vůz a jdi to. Změna z... Ať je to něco pořádného. A už to mám. Viděl jsi to? Hergot, to je brko. Neudal jsi nějakou dopravní chybu, za náma jedou esembáci. Fakt, dva? Ty jdou určitě po nás. Děbuch, udělej něco rychle. Přejete si něco? Přece jsme nic neudělali. My strašně pospícháme. Promiňte, omyl. Můžete pokračovat. Viděl jsem, že v tom jeli kluci. Všim jsi, jak mluvili? Ty hlasy? A ta čeština? Kam jedeme? Švýcary. Beru. Horší, že ty dva už jsou zase za náma. Ti dva jsem báci. Máme přece lexikon, ne? To je fakt. Jednou jim to prošlo, ale teď je konec. Co to bylo? Sotva. Přejete si něco? Ne. Šťastnou cestu. No tak co zdržujete, my jedeme světit kostel do Švýcarska. Jeď, vole. Mně se to nechce líbit. Biskupy a pětistovka, to je přece blbost. Uhni sakra trochu, jsme tu namačkaný jako sardinky. Co to bylo za pitomej nápad? Tak moment, no, tak zkusíme něco jiného. Tak dělej. Sestupuj, teď se to hodí. Drž se. Hele, tyhle šaty, to je jako pěst na oko. Co blbneš? Kdyby něco, tak jdeme stěhovat klášter. No dobrý, ale ještě jsme nesnídali a takhle do hospody nemůžem. Tak jo, no. Pozor. A teď. Dobrý. Kolik je hodin? Bývá nám půl hodiny. Nám, snad mě ne. Nám. To je něco jinýho, ne? Čijej na ty svaly. Jenomže taky do Švýcarska nemůžem. Ty blázne, na hranici z nás udělám elegantní diplomaty. Hele, hospoda, kluci jdeme snídat. To jsem zvědavej, kolik tohle tělo spotřebuje.
Ty chceš jít za nima? Samozřejmě, není čas. Třikrát guláš. Třikrát guláš. Hádej, co si dám potřeba. A vy? Pivo, velký, to je bytelný. Vy jste luchoněmi, nebo co? Klidně můžeme zapálit cigaretu. To je fakt, a já si koupím ty Chesterfield. Napřed ten guláš. Máme vůbec prachy? To víš, že jo, kolik budeš tí? Hodně, mám hlad. Tady je napsáno peníze, vis, oslíčku, otřese. Co? Oslíčku? Nestavili se tady náhodou tři Indové? Nebo tři biskupové? Akorát tři stěhováci. Oslíčku, neoslíčku, hlavně, že budou prachy, ne? Ritterok, Saperle, Bugs. Co blbneš? Dej ho pryč. Tak dej ho dolů. Pánové, tak to si teda vyprošuju. Ať to zvíře okamžitě sleze. Bohuši, schov to. Prosím, my za nic nemůžeme. Dělej, teď máš příležitost. Tady chtěli knihu přání a stížnost. Co pak my víme, kdo to sem dal? My jsme chtěli guláš. Ten stůl zaplatíte. Tady není žádná maštal. Ve jménu zákona sundejte toho vosla. Proměně všechny, třeba v housle, ale rychle. Kde je lexikon? Jaký je lexikon? Tenhle. To je konec. To je právě začátek. Suxo, plexo, muxo. Ne! Takhle za volant přece nemůžou. To je nepřípustný. Já se dám k myslivcům. Zastavte! Stop! Zastavte! No, Rebeke Plex. Konečně. Už dá stáli na Jarka Črnu. Rychle, už mám jenom 12 minut. Devátá třída se přemístí do... Zavřete dveře, je průvan. Žádné lidi trvají ve svých třídách. A v klidu vyčkají další čas. Konec hlášení. To jsou oni, pane inspektore. Můžu jít. Tohle by mohl být Jindřich. Podívej, ty líční kosti. No. Nikam je neodnášejte, prosím. Musíme sepsat protokol. Někdo, jako kdyby klepal někdo. Takové poměry jsem ve škole ještě nezažil. Ty se zase vrátila. To je ona, pane inspektore. Tak ty jsi ta kudláčková. A ty tvrdíš, že tihle králíci jsou členové učitelského sboru. A náš tatínek. Je to tak? To hned uvidíte. Tady. Texopuro Nobleti Hemenex. Dobrý den. Prosím vás. Haló. Zabrlotu? Vyučování už začalo a my jsme tady. No, jak to vypadá? Kde je pan ředitel? Vy jste mě udeřila sekáčkem. Ale pane řediteli, to bych si nikdy nedovolila. Mlčte. Chtěla jste mě udělat na smetaně. S brusinkama. Ty si z nás děláš šouvky, kudláčková. Ono to nefunguje. Už jsou tady. Tak prosím, paní kolegyně, já myslím, že... Jindřichu! Zakřeno, ty jsi to dokázala. No jo, ale za 5 minut zmizím. Ty chceš zmizet? Co pak se dá sehnat babský ucho? Babské ucho? Ale to přece máme v botanické sbírce. V botanické sbírce ucho? Šalvěj přeslenitá, neboli babské ucho.
To je starší název, rozšířený hlavně v Podkrkonoši. Prosím vás, přineste ho rychle. Musíme udělat odvar. Stejně se to nestihne. Musí se to stihnout. Správně. My tě nedáme. Kde je pan ředitel? Šalvěj! Ho! A. A víte, že jsem se tady králičárně slyšela, jak se těší. Už zase, paní kolegyně. To je konec. Zbývá půl druhé minuty. Co se dá dělat? Dám do pořádku aspoň ty kluky. Zarache beteme valketax. No samozřejmě, rousek bujnoch a dáme. Nikam nechoďte, hned si to s vámi vyřídíme. Vykvět deváté. Jak to vypadáte? Omlouvám se. Omlouvám se, prosím. Omlouvám se vám všem. Právě jsem byl škrtnut z jídelníčku. Promiňte, zdržel jsem se. Dělal jsem, co jsem mohl. To víte. Astma. Pardon. Šalvěj přeslenitá. Pan Babské ucho. Ano. Vypij to. Nejde to. Neumíte to odevřít. Na, vaše zuby. Rudexe ux. Děkuji ti. A všechno bylo zbytečný. Myslíte, zbývá ještě 36 vteřin. Kudláčková! Saksano! Saksano! Dovolíte sanitku! Máš se dopadnout! Špičky! Box, locks, hops! Na špičky, já to podřepu! Pane kolego, opatrně! Dej mi kapičku, já tu chci taky zůstat. Šéf! Dej to sem! Kdybych mohl, tak vás roztrhnu jak uzenky! Jenomže to už právě teď, pane řediteli, nemůžete. Statečný děvče. Tak jsi to přece dokázala. Bravo, Saksano. Pane kolego. Vítám vás mezi lidi. A zároveň ve vás vítám nového školníka. Děkuji. A novou žákyni. A když ona už neumí čarovat. Abys viděla, že to myslí vážně, tady máš přihlášku ke studiu. Pak si to vyplní. Zavřete průvan! Saksano! V jedné jediné růži. Saksano, kouzel je mnohem víc. Saksano, v knihách vázaných kůži. Zapsáno, kouzel je na tisíc. Saksáno, v jedné jediné růži. Saksáno, kouzel je mnohem víc. Seď chvíli tiše a pak hledej spíše, kde veršem se píše, že tak bude sníh, loňský sníh. Najdeš tam psáno, jak změnit noc v ránu, jak zaklítne ano a pláč nocí zlých, změnit zlých. Saksáno, v knihách vázaných kůži, zapsáno, kouzel je na tisíc. Saksáno, v jedné jediné růži, saksáno, kouzel je mnohem víc.